obyvatelé Markvartovice mohli nechat unést nakupováním v rámci vánočních trhů. V nabídce byly různé druhy zboží, které určitě mohly udělat radost pod vánočním stromečkem. Máme tady taky prodej vánočních výzdob, požívatin, taky malý jarmark naproti přes cestu v malém kulturním domě. Kdo se nenechal zlákat materiálním zbožím, mohl ochutnat ze sladké nabídky občerstvení. Ve venkovních prostorách pak zvláště děti obdivovali zvířátka. Mezi nimiž nechyběla jak koza, tak i ovečka. Lidí nám přišlo dost, ale to už je taky tradice. Lidi chodí v hojném počtu. Za prvé jsou zvědaví na svoje vnoučata, na svoje děti, jak vystupují. A za druhé se setkávají jako dospělí mezi sebou, kde si můžou povyprávět, pobavit se. Součástí akce bylo vystoupení místních dětí, které si nachystali také krásné kulisy. A jejíž tradici u nás, můžu říct dneska, že to po desátý, že vždycky pořádáme takové setkání občanů pod vánočním stromem. Tu vyplňují to svým vystoupením děti mateřské základní školy. U vánočního stromu mohli přítomní zhlédnout nejen kulturní vystoupení, ale také ochutnat připravený punč. Protože když se dívají na ty svoje vnoučata, děti, tak jim trošičku zavrde trošku zima a proto mají možnost se ohřát. A samozřejmě mi nezbývá, než poděkovat všem, kteří se na této akci zúčastňují. To znamená zaměstnancům obce, kulturní komisi, ředitelkám školky a školy. Z Markvartovic, Markéta Jeníková.